Nazdar lidi, my vás vítáme do dalšího levného vaření a dneska jsme tu zase jenom my dva a děláme konkurs, protože Vojta trošku začal zlobit, já moc nechodí. No, jsem nechtěl říkat, že to je kvůli jeho přesvědčení prostě životním je to kvůli tomu. Tak Vojta prostě bude vyměněnej a máme tu dneska kásu, takže doufám, že bude tady hodně dobrý kousků. Víš co, vařili tady lidi známí jako třeba Štájn. Jirka. Dobrý, jdeme na to. Můžem? Ej, co vy tady děláte? Co ty tady děláš? Co ty tady děláš? Kámo, já jsem šel do prestižní soutěže. Já myslím, že tady bude Přemek a tak, jakoby. Tohle je prestižní, ne? My jsme hledali někoho, kdo umí vařit. No říct, proto jsem tady. Já jsem se naučil vařit za ty dva týdny, jo. Kámo, ty jsi neviděl. Nemyslíš, že se dal asi. Co? Já mám... Můžeš jít, hele. My se ti ozvem. My víme, jak vaříš. Každý má šanci. Každý má šanci. Děkuji, že jsi přišel. My se ti ozvem, pošli sem dalšího. Děkuju, tyhle. Já jsem myslel, že budu v té vaší sračce taky muset hrát. Mějte se, borci. Tyhle, co ty chtěl jako dělat? Ježiš, Peťo. Já jsem dělal Hanze Brečet. Co ty tady děláš, Kubo? Já jdu ty soutěže. Prostřenové, které je. To bude něco fitness, tak jo. Co se těším? No dobře. Tak jo, my se tě píšem. Dobře. A pošli sem když tak dalšího. Jo, a co ten Hans? Hans ale moc neumí vařit, že jo? Já vím, no ale já bych ho sem vzal jako jen tak jakože na oko. Nemusí soutěžit, jenom víš? Jo, tak asi... On tam fakt brečí, on tam je na zemi, tam válí v klubičku. To je typický Hans. Já vím. Tak já ho ještě zavolám, jo? Hele, tak nakonec ho zavoláme, co s ním uděláme, tak, aby nám to tady nebulelo. Máš to u mě. Díky, že jsi přišel. Doufám, že umí vařit líka Hans. Ty jsi to bolával, nebo co, jak přijdou? Já nevím, co tady dělají, vole, kruby prostě. Další! Dobrý den. Dobrý den. Jsem tady. Já se těším, omlouvám se, já jsem byl chvilku zaseklý v pračce, ujel mi vlak. Co? Tak, no, co? Tak ukažte, co umíte. Počkejte. Tady se má vařit. Stejný kásky asi. Já vás dostanu do varu, pánové. Ne, tady na vaření, to je pořád o vaření. Jako, že jsem blbě oblečený nebo? Já jsem viděl pár castingů už, jo, a normálně tam jako tohle dělali. Tady se nemrdá, pane. Tady se vaří. Chápete to? Tak to neumím. Můžete sem poslat dalšího. No, ale už nikdo není. Tam jsou jenom ty, co přišli přede mnou. Ten jeden, co brečí furt a ten druhý takový ten opálený kluk. To ti vezme třeba podařit víc než Vojta a to je důležitý, ne? No tak prostě nemáme na výběr. Tak já sem prosím vás pošlete. Já mám s nima přijít? Ne. To ne. Ale proč mi lezete do vany? Vy jste si koupeli do prdele. Jako přišli jenom dva, já jsem čekal větší účast. A ještě jeden z nich je Hans. Já taky, ale zase musíš počítat s tím, že když tu reklamu nikam nedáš, tak to je blbě. Víc jsem to psal na Instagram do komentu. Dáme si Rumika, ať se trošku nakopneme náladičku, hele. Na zdraví. Dobře jsi nastartoval. Smrdí na začátku. Prší půlka vytekla z huby. Prostě je teplý jak canky. Máš moc otázek, pí. Tak, chlapi, po dlouhém výběru z těch účastníků z toho obřího listu, co sem přišli ty lidi, tak jsme se rozhodli, že vybereme zrovna vás dva. Kačky, jsme čekali 5 minut. Držubu. Ty jsi brečel? Ne, tak jako já už jsem seděl v autě, že pojedu domů, tak jsem jako trošku smutný, že tady jsem. Má alergii. Dobrá, my si nás zkoušíme ze speciality našeho Vojtěcha, protože jestli to zvládnete líp, tak zaujmete jeho místo prostě, jo? Dneska máme hlavní ingredienci Godhaj. A kdo z vás udělá lepší recept, tak toho si vezmem. Já jsem na to vyrůstal. Takže kdo chce jít první, kluci? Já si věřím na tuhle čáč. Jo? Takže chceš jít první. Já chci být rychle doma, víš už. To chápu. Taky chci, aby byl rychle doma. Dobře. To budeš mít, jelikož budeš vařit. A tady tu krásnou zástěru, kterou můžete zakoupit na našem obchodě dole v popisku za 600. Napište nám.
Za 15 stovek. 1000. Euro. No, vyber si někdo z nás jako pomocníka, ať tady tě nemáme jak dlouho, takže ti někdo pomůže, řekni si. Na tím jsem dlouho přemýšlel, ale prostě já si to asi Paťo, protože ty jsi jakoby takový lepl. Trošku a fakt jako... Nemusíš to prostě Paťu, držu. Jdeme hladit vám, se zatím. Připravil jsem se exkluzivní recept. Uzený knedlíky s posypaným smaženým gotahem. Delikatě samýho mláďa. Tam není hrnec. Jde vidět, že hrnce většinou tu nejsou. Patrik tady vaří poprvý. No dobře jsi vybral. Většinou to totiž má špinavý a vyndaný. Jako Patrika dlouho sedíš, ale jak je v pozoru, tak je to rychlovka. Jo, okej. Okay. Já myslel, že ty knedlíky budeš dělat. Ne, tak tohle je taková varianta do vašeho dílu, protože vy to máte jaký levnější, nebo ne. Ne úplně levní vaření, ale vaření sraček, takže jsem to vzal takovou variantu, aby to sem hodil do toho dílu. Dobrý, vole. To jsem si zase vybral toho pravýho, ty vole, to je lempl. Ty vole, když to má každý týden jinde, vole. Já jsem říkal, o Petrovi, že vyhrajem, protože si Kuba vybral lempla. Jako když pohoňkáváš, jen tak jako jedeš. Tu dělají podobný zvuk. Co tady si nikdo neuvědomuje, kdo je u koho v show, ty vole? Tak show must go on, když o tom mluvíš. Jak na to je působí? Sere mě. A cibulka k tomu bude, doufám. No bude. Prvně odejdi, ty vole, to je náš recept, jdi do prdele. Zlevo. Ale Kuba vám roztrhne prdel. No. A potom naloží úplně něco dobrýho. Burgeru mi každej šulin, ty vole. Luxusně to vypadá. Takže my místo ty smažené cibulky, co se dává na ty uzený knedlíky, dáme jako dhaj smažený. No. A já si myslím, že to bude úplně delikatesa jako. Ty vole, hele, topovka. Topovka, ty už jsou ready, jo? Takže já myslím, že tenhle exkluzivní recept pro přesně tenhle pořad jsme zvládli, dokázali. Myslím si, že plating dobrý, knedlíky se povedly skvěle. Já si myslím, že perfekto. Jo, myslím, že jsem přečel jejich očekávání. Ty, že budu spokojený. Já si myslím, že budou mlasat, jak... Myslím si, že to bude dobrý. Koukej to sežerat. No. Řekni, jak ti to chutná. Já si myslím, že jsou výborně udělaný. Kubo, jak jsem? Kudá jak rakovina. Tak s tebou jsem skončil, ti říkám. Jsi tady jenom kvůli mě. Co ti kým, ať ti vezmu, jak jsi tady brečel. Ty jsi tady přesně jenom, protože jsem ti dovez. My se poradíme s Páčou. Děkujeme a dáme vědět. No čau mami, tak prosím tě, dneska to asi nevyšlo. Co jste tu uvařili? Já jsem tam byl jako vypomocný, vole. Dělal jsem ten recept domácí té rodiny, jak jsi mi říkala, že prostě ten je topovej a vypadá to, že se asi nedostanu dál. Jako on to nebylo špatný, ale co na tom uvařil, skoro hovno, že jo? Ten Godaj, no. A ty jsi dělal většinu ještě, ne? A já jsem jenom strouhal ten Godaj. No, tak to byla hlavní práce. Já vím, jsou to hezlové. Tak jo. Ahoj. Myslím, že děti věřím, viděl jsi, co navařil Hans. To byl ten... Tady tady byl jenom z lítosti. Pokud cokoliv uvaříš, tak prostě jednoznačně si dotáhl jít práce. Já si teda radši ale pro jistotu dám ještě panáka, ne, protože ne, že bych tě nevěřil, ale... Vy fitnessáci jste plný překvapený. Páťovi radši už nedám, protože ten musel být hodně na kraji, už mu pomáhal s tímhletím. Bude se jednat o gothajský burger.
víš proč, prostě mu říká Godhaj, je z Godhamu, jo, to je sám Batman, na tom prostě fungoval, je to jeho palivo, mně se říká jako smíchovský Batman, takže já jim stejně, prostě výborný princip. Trik je v tom, prostě tady naříznout, zlepší ty šťávy, průtok šťáv. Průtoky šťáv jsou důležitý, to je to nejlepší vlastně, když proteče šťáva. Trochu to naplácáš, jenom mírně. Chceš to dát do pánve, anebo do grillu oboustranního, bude to rychlejší. Ty dáme to do grillu, aby to bylo víc zdravý, jo? Protože já jsem chtěl dělat jako veganský jídlo, protože jsem přišel na veganství, proto ten Logorhe, jo? To bude rychlavka, hoň. To je výhra tohohle toho, to je fakt rychlý. Tak necháme rozpálit. Chceš tam olej nebo něco? Ale necháme to na sucho, ať je to zdraví. Nic? Není potřeba. Jo. Vzal jsem Heinz, protože jak jsem říkal, jsem ze Sudet, tak ať jo. Heinz, sorry. Tak to už můžeme dát asi tohle do toho grilu. Yes. Medium, dobrá. Medium se poseru dnes po dnešku. Tam jenom kečup, jo. No jasně, jasně. A třeba ta tarka. Protože v jednoduchosti je síla. To nejhlavnější je ta gouda. Teda Godhaj, ne gouda. Tohle je gouda. Já vím. To jsem vzal taky cíleně, aby jako koexistovali spolu, jo. Tam budou v takový tý synergii. Tím, že začíná to na go. Gouda, Godhaj, oni žijou v tý synergii, takže prostě to tak až spečou dohromady. To ještě dáme na to maso. To bych hodil na to maso, no, ať to jakoby zaobalí. Ale dneska musím podotknout, že to je fakt lepší to vaření. Jo, tak jsem říkal, tohle je verze prostě, je to veganský, je to levný a je to hodně zdravý. Má strašně malinko kalorií, jo, to úplně vyběhne schody a máš to spálený, jo. To si čet kde, vole, v jídelníčku od Adenike. Od Dary Patrice. Jak se jmenuje, Sugar Denny, znáš? No, tak ona hodně má jako videa o stravě a hodně dietní, tak to jsem to odkoukal. A ona se hodně inspirovala u Helmy Pavlovský, takže... Vlastně můžu už dát. Ale hezky to okecáváš, musím říct. To je, za to máš plus. Ale tady... Ty nechal jsi tak vůbec, víš? No naposled na něj jsem, no. Jak jsem to... Dobře jsi to schoval, ty vole. Ale tak v tom stavu, jaký jsme byli, to nebylo šopak. Moc těžký. Jo, ještě jaký dělal ty šoty, ty vole. A ještě jsem dělal vždycky ten face, jo, pe. Hej, jo. Ty vole, to je hrůzný. To je hrec. Co to voní do hajzlu? Vypadá to blbě. Ne, nic nevypadá blbě, já ti podržím, že jsi můj černý kůňte, vole. Dobře. Mám si dobrý kliničky. Tak vidíš? Vsadil jsem na jistotu. No, já tam ještě nážu tohle, ale. Jo, všechno. Jo, počkej, tady ještě tohle bych přidal trošku, ne? Když už to zpracovali, nemusíme to říkat. To bylo celá v pohodě, ale já bych radši tebe, víš co, takže... I když to bude hnusný, tak budu hlasovat pro tebe, jo? Jo, to dobře. Hans je takový úbol, já tady nechci furt. A to s ním tím mám doma furt. Jinak s ním budu cvičit vole denně, já na to si můžu vyslat. Jo, se jedná o gothajský burgery, jak jsem říkal, jsou dietní, jsou veganský a bezlaktózový, takže úplně ideální stav. Myslím, že budeš překvapený. Mhm. Jako já předtím, ale kladně teď. Jsi překvapený jako já. No a myslím, že problém je v té bulce, hele. Musel se improvizovat, no. A dal jsem do toho fakt u sebe prostě, jako fakt srdíčko. No chutná to, jak kdyby tam bylo nastříknuto. Bezchybný. Myslím, že to je lepší, co jak předtím, ale. Ty vole, hele. Já... Mám se jmenuji černý kůň, vole. Já mám radši bílý koně, hele. Jenže já jsem se s Hansem docela začal kamarád. Ty chodíš cvičit, viď? Ty chceš nějaký siráče, tak Kuba sežene taky, neboj. První místo stačí, já mám všechno, cokoliv seženu. Hej, co to je? Já to slyším! Hele, dobrý, my se to tady teď dojíme a pak si vás zavoláme, Kubo. Nech mi to už, já říkám pro kamerama, z toho sežral víc než měl. Taky dávám kamere. To s tím teda dal dobrý kus, ale... Mám si ještě kousnout víc? No, ale tolik mu nebudem dávat. Dobře. Hej, ono je to ale fakt regulárně dobrý. Jakože fakt je to dobrý, jako, nedělal se sranu, to dobrý. Co už jsme tady slyšeli tolikrát, ty vole, že to ztrácí význam. No. Já myslím, že
Máme jednoznačného vítěze, že jo? Jo, já si myslím. Hanze. Byť podívej, jak to dojet skoro celý, to ti chutná akcie. To Hanzeho jsem si úplně celý. Ne, to dojídal kamarád. Takže ty jsi ho neviděl, kámo, jak on to rozbal ty knedlíky s takovou měhou. Jsem tak dlouho neviděl nikoho. Ty vole, ale rozbal knedlíky a dal je do vody. Tecit. Tady Kuba připravil housku. Normálně koupil všechno. Teď je koupená, je hnusná, sám si to řek. Nevím o tom. Ten salát vypěstoval. Ten Godhaj skvěle ochutil. Nijak vlastně, protože věděl, že je ochucený dobře. Takže jako, tady bylo víc sněhy, víc práce. Ne, tady v tom. Má větší objem o něco, je mladší. Takže Hansu nebude už tak dlouho. Vždyť vole, to co do sebe jede, to mu vypne pompa za 5 let. A ještě když bude jíst takovýhle věci, to prostě, ver to logicky, prostě Kuba vyhrává. Ne vole, v dalém případě prostě. Hans je mu černý kůň. No a já mám bílý. Jsme domluvení. To je vždycky lepší. Je to tak? Ne. Bílý kůň jede první, vole, než černý. To jsou privilegia no. Šachový. Hans sem jde zavolit. Hans jde do prdele. Ne, Hans tady zůstane. Kuba jsem byl. Tam o tu něhu ty knedlíčky byly lepkavý, ty se ti lepily. No právě, že nemají lepit, jak když, ne? Ale hovno, to se má lepit do p***y. To se má lepit, to jde tyho knedlíky. To jsou z hubu, vole, tak se necháme Vojtu, vole, no, tak spokojený, jo, vole. Co, necháme si tady nácka poslali. Jo, to tu p***a, vole. Kusa, vole. Už je najebanej, to nevím, vidíš, jo. Já víš, že to není jako vůbec dobrý, tyhle. Ale dobrý, nejde takových věcí. Tak, chlapi. Po hrozně dlouhým přemýšlení, rozjímání, nemohli jsme se dohodnout, bylo... Bylo to 5 minut. Bylo to hodně těsný fakt. Jenom po bot, vám utek bot, jeden. V rámci toho, že jeden navařil fakt mňamku. A druhý prostě navařil... Taky fakt mňamku. Přesně to jsem chtěl říct. Tak říkám, bylo to těsný, no ale výherce je jenom jeden. A výhercem je... Vojta! Rozhodli jsme se, že si necháme Vojtu. Je Vojta? A co u vás? Hej, nenahradíš mě ten fašouským prasem, vole! Ty vole, já do toho hrál všechno! Ne! Ty jsi mi to slíbil! Kam jdeš, Patrik? Já do toho hrál všechno! Já jdu pro Vojtu, neboj! Pusť mě z toho! Do kluci, to je jenom soutěž přece! Jinak to nešlo. A je to jedna, jsme jsou hajzlu, vám mohli to uklidit aspoň. Patriku, pojď to uklidit. Patriku. No, dámy a pánové. To je asi pro dnešek všechno, bohužel jsme se daleko neposunuli. Já to tady douklidím. Napište schválně, kdo si myslíte, že byl lepší. Kdo si zaslouží vlastně tady být? Vojta, Kuba. Jak se jmenuje? Hans. Já si zapomenu. Jsi na kalendě, jak čuje. Jestli se vám video líbilo, hoďte sem lajčík, koment a odběr, to už jsem říkal, ale whatever. No a my se uvidíme u dalšího vaření. A bude to mňamka, věřte mi, čeká nás tady něco delikátního. Ty ti dobře, Pejo? Jo, dobrý. Zbyl ještě nějaký ty knedlíky? Jo, Tome, já ti to nadám. Jo. Krasinskýho sračky, ty mám rád.